Dámy a pánové, přeju vám hezký nedělní večer u další premiéry s hostem. Na dnešní rozhovor jsem se docela těšil, asi tak, jako když máte šanci vyspovídat staršího a zkušenějšího kolegu a máte možnost se třeba i něco nového dozvědět, pro sebe něco nového se přiučit. Dámy a pánové, mým dnešním hostem je dramaturg, scénárista, spisovatel, novinář, filmař, badatel, Otomar Dvořák. Já začnu možná tím, že se trošičku, řekněme, troufale označím tak trošku už za kolegu, protože oba se tak nějakým způsobem rýpeme v těch dávných i méně dávných, hlavně však nejasných, nedotažených příbězích. Každý z nás má nějakou cestu, jak se k tomu dostal. Vy jste začínal jakožto scénárista, spisovatel, ne úplně na záhadách. Jak vlastně se vám přihodily záhady? To byla fantastická fakta? Ano, fantastická fakta a máte pravdu, že se mi přihodili, protože ono takhle, tak jako určitý prvek tajemství jsem vždycky se o to zajímal, už snad dá se říct jako kluk, protože že jo, klukovská dobrodružství, protože jsem žil v městečku Žebráku pod známými hrady Žebrák a Točník, takže jsme s klukama samozřejmě dělali dobrodružné výpravy do těch zřícenin a tam jsme se snažili najít bájný poklad krále Václava IV. Nebo změřit údajně bezedné jezírko a podobné věci, které jsme ku podivu dotáhli až teďka v nedávné době. To je ten oblouk, jak se to krásně uzavírá. No ale samozřejmě jsem se věnoval úplně jiným povoláním prozaickým. V té oblasti kultuře jsem se stále pohyboval, vystudoval jsem FAMU vlastně, že jsem jako dramaturg, scénarista, pracoval jsem v divadle Semafor, v Městském divadle ve Zlíně, v Kladně, různě takhle, v televizi jsem pracoval jako redaktor, jako novinář, no ale ty záhady, jako vlastně jsem psal napřed povídky, že jo, povídky. Samozřejmě jsem inklinoval, měl jsem rád science fiction, fantasy, čili jsem psal i v tomhle žánru povídky. No a tak nějak právě přes ty povídky jsem se dostal vlastně k Ivo Železnému, do té redakce, která tenkrát sídlila na Václaváku, tam do budově Milantrichu. No a tam jsem se dal dohromady s Vláďou Mátlem, a ten redigoval časopis Rodokaps s námi. Že? A ten už tenkrát v tom Rodokapsu byla speciální příloha, kde jsme psali taky jako o různých takových záhadách. Že? Ne jenom o těch jako westernu nebo o trampech, ale i o těchto záhadách. Což nakonec vyústilo v to, že tam přišli nějaký další, že jo, ty nadšenci z Plzeňska a Aleš Česal jako mladý student, kteří měli zájem, že by vydávali časopis. Oni do té doby si vydávali takový svůj, jako dá se říct samizdat, že jo, takový amatérský časopis, ve kterém si sdělovali, tenkrát bylo módní, ty kruhy v obilí a takovýhle ty věci, zkoumali duchy a tak. No a že by rádi jako nějaký časopis. A tenkrát jako Ivo Železný jako nakladatele to zaujalo a pověřil Láďu Mátla, aby teda se ujal toho časopisu. No a já, protože jsem byl v té redakci toho Rodokapsu už tenkrát, takže jsem automaticky začal psát i o záhadách a pamatuju si, že první článek, a to je zajímavý, tak ten mě inspiroval právě tady, kde jsme teď tady na chalupě v Kublově na Křivoklátsku, protože tady vždycky jsem pozoroval UFO. Každý den skoro. A právě jsem tam napsal článek, co je a co není UFO. Protože tady se občas objeví takový zvláštní jev, že nad obzorem stojí obrovsky jasná hvězda. Já jsem vždycky říkal, že co to je, nějaká planeta, kde to tam je. Chvíli na ní koukám, najednou ta hvězda se škubne sebou, trhne a odletí stranou a zmizí za kopcem. Jo. Typický popis někdy UFO. No a ono je to vlastně letadlo, které stoupáme, až tady nalétávají tudy na ruzinské letiště. Přímo v tom koridoru. A když, takže letí a potom jako zatočí. Když to letadlo startuje a stoupá, tak v určitém úhlu vlastně člověk nevidí žádný pohyb.
protože se ta tečka nepatrně zvětšuje, to na totálku není vidět, jo? Čili ta světla toho vypadá jako, že tam hvězda stojí na místě, když se přibližuje. A teprve, když vlastně ten úhel se pozmění, tak najednou patříme ten pohyb. Čili to je jeden z takových klamných UFO. No. A tohle to samozřejmě, takže to byl můj první záhadologický článek o tomto tématu. No a samozřejmě kolem toho časopisu Fantastická fakta, který pak vzniknul, to bylo někdy v tom roce, myslím, 97-98, tak se na to nabalila spousta dalších zájemců. Že vznikla taková redakční rada, kde jsme se scházeli, že tam právě byl Láďa Šiška a další spousta, Ivan Mackerle tam docházel, že a spousta takových, dneska už dá se říct, legend přímo. No a vyměňovali jsme tam názory, scházeli jsme se tam nejenom v redakci, ale scházeli jsme se i tam v hospůdce u piva, že jo, a tam vznikaly úžasné další podněty a tvůrčí nápady. A jeden z těch nápadů nás velmi proslavil, zejména mě, Láďu Mátla a Leše Česala. A to bylo tenkrát, když sem přijela nějaká česká, jako americká Češka, která tam žije už snad od dětství v Americe a velmi se zajímala o tradice Indiánů a prostudovala ty jejich šamanské techniky. Ona se říká Hanka, Jana Hanka, nebo myslím, že se to nemýlím, Jana Hanka. No a ta sem tenkrát přijela nějak v létě a psali jsme o ní rostný rozhovor a článek o tom a ona měla takovou teorii takzvaných beztělců, to znamená jaksi duší, které bloudí někde jakoby krajinou, nemají tělo a nemusí to být jenom duše mrtvých, ale jsou to i jako nějaký, dá se říct, jako entity jako z dávných časů, že jo, který jakoby hledají nějaký tvár. To nás hrozně zaujalo. A do toho hezky přišla teorie takzvaných morfologických polí, kterou rozvinul dokonce jaksi odborník, biolog Sheldrake se jmenoval, nebo tak nějak, to komolím. A ten vyšel z té téze, že když se třeba určitá skupina opic učí nějaký zjednodušený způsob, třeba jak získat banán z nějaký bedny, že jo, z nějakého labirintu, nebo jak otevřít plechovku třeba. A pracně se to učeje a postupně se to učí jedna za druhou a když dosáhnou určitého počtu, nevím jestli 50 opic nebo 100 opic, tak v tu chvíli jako by se něco zlomilo a najednou všechny opice na celém světě se to velice snadno naučí a jakoby úplně věděli, jak to dělat. Jo. A z toho odvodil, že je to stejný, že když nějaká myšlenka takzvaně visí ve vzduchu, třeba dejme tomu, že prostě nějaký vynález, něco nutno vyřešit, tak najednou v tu chvíli, jako kdyby to někde vybuchlo, nezávisle na sobě na několika místech světa přijdou lidi na stejný nápad. Že jo, to je známý třeba s vynálezem telefonu, že ten patentoval telefon a ten druhý přišel pozdě a už nebyl první. Jo. A že to bylo stejný s parním strojem a se všema těma vynálezma, že v určitým úzkým časovým období spousta lidí vlastně najde to řešení. Jakoby se to nějak na dálku sdílelo. Jo. Takový kolektivní myšlení. Jako, ano, nebo, takový kolektivní povědomí. Kolektivní povědomí. A že se to, no a teďka my jsme to rozvíjeli dál, že tyhle ty paměťové pole se někde ukládají na zemi. A kde se jako můžou ukládat? Musí se ukládat podobně, jako že jo, když máme paměť počítače nebo tohle, že jo, ta elektronika využívá teda na bázi krystalů určitých, tak jsme přišli na to, že vlastně horniny s jejich krystalickou určitou strukturou můžou být dobrý takový kondenzátory, jakoby nosiče nějakých energií, nějaký paměti. A teďka, že třeba se to koncentruje třeba v těch jeskyních, proto tam vznikaly ty dávné svatyně, že se to koncentruje v nějakým, že vlastně s vytyčením kamene, že jo, na jiným druhu kamene vznikne jakési
pnutí mezi těmi dvěma náboji těch kamenů a že tam něco vzniká. Samozřejmě jsme to dotáhli až do takové fantazie. Nebylo to už nic reálného, ale nám se ta myšlenka hrozně líbila a právě jsme to rozvíjeli někde u piva. Tenkrát přišel nápad, nevím po kolikátým pivu to bylo, ale přišel nápad, že bychom vlastně, co podívat se z tohohle hlediska na dějiny, že je to vlastně, celý dějiny jsou boj o ovládnutí paměťových polí. To všechno je v pozadí a navrch se hrajou jakoby hry politické, náboženské, ale v podstatě jde o to, vždycky se budovaly jako ty svatyně, jako místa, jako přenosu, čerpání energii, ovládali to ty staří šamani, že jo, to rozmlouvání takzvaný z duchy předků a z duchy všeho, že jo, že nic se nestratí v paměti a potom druidové a další všaký kněží, až vlastně i křesťanství, že jo, a církev a tak dále, projekt ráj, že byl a projekt peklo a tak to. A když jsme si fantazírovali a teď oni říkali, no to je skvělý, to bychom měli sepsat. No a tak jsem se do toho pustil, Láďa Mátl napsal nějaký takový téze, no a já jsem hlavní to tíhu, teda byla na mě, já jsem to začal teda celý sepisovat, Aleš Česal pak do toho vstoupil se svýma nápadama a vznikl z toho obrovský projekt, napřed to byla jenom série článků v tom časopise Fantastická fakta, který se velice líbili, měli ohlas. Takže Ivo Železný žádal, aby jsme to začali vydávat jako speciální přílohu, jako v rámci takový ty brožované knižnice, která vycházela při tom časopise. Tam to vyšlo na několik pokračování těch brožur. To se zase líbilo, tak rychle se to vyprodalo, že řekl, uděláme z toho vázanou knihu a napište ještě druhý díl. My jsme to dotáhli na počátek nějak v středověku. Dotáhněte to přes celý středověk, pak chtěl, aby jsme to dotáhli až do novověku. Takže my jsme to takhle jako rozvíjeli pořád tu úžasnou. To jsou ty utajené nebo skryté dějiny? Utajené dějiny Čech, no. Nazvali jsme to utajené dějiny Čech. A z toho se stal úžasný fenomén, to je snad největší bestseller, jo, který se jsme se nikdy něčemu takovému nepřiblížili. Ty se vydal, já nevím, asi v 10 různých vydáních. Já mám doma takovou sbírku s různýma deskama, různýma formátama. Pořád ta samá kniha. Já nevím už, kolik 10 000 výtisků vyšlo. Jo, sice v rozmezí mnoha let, jo, ale přesto je to úžasný, jako. A pořád zapůsobilo to asi tím neobvyklostí toho nápadu, i když jako někdo úplně jako na to sází, jak na Bibli, jo. To se vždycky někde setká s nějakýma lidma, ty jako říkají, my jsme z toho čerpali veliký poučení, nebo hledám něco na internetu a nakonec se dopracuju, jak si říkám, to je mi nějaké povědomé, no pochopitelně, to jsem kdysi napsal. Jo. My jsme to nebrali tak úplně stoprocentně vážně, jo. My jsme to brali spíš jako takovou hru, takový ping-pong s představou. Jo. Ale mnozí lidi to vzali vážně, no stal se z toho prostě fenomén. A je to jako v toho stínu utajených dějin Čech se Čech ani nemůže vymanit. Jo. Vždycky cokoliv dělám, tak někdo to s tím srovnává. To je zajímavý. No. Takže dá se říct, že Einstein na to šel vědecky se svou unitární teorií pole. Vy jste zvolili takový přístup něco mezi vědeckou hypotézou a náboženstvím. Ano, no, a nějakou fantazii vlastní, že. Což ovšem nevylučuje, že jste měli pravdu. No jistě, možná jsme se i bez děky dotkli nějakých skutečností. Je fakt, že my jsme tam shromáždili spousta nesporných faktů. Jo. To je právě taková ta zajímavá směs, že jsme vyšli z faktů, které jsou ověřitelné, že tam opravdu je to něco mezi výkladem dějin, že jo, a snahou podívat se jakoby za kulisy těch dějin, za nějaký utajený, proto utajené dějiny. Že? Dá se říct, že ta doba, ta 90. léta, přelom tisíciletí, že to byla doba, která záhadologii přála víc. Mně se to teda tak jeví, možná tím, že třeba tou dobou jsem byl tak jako tím nadšeným konzumentem, že dřív to bejvávalo jako lepší, že to jak s těma rybama, jako, že ježiš, tady bylo ryb. No něco na tom bude. Ono to možná je tím, že se ty, tenkrát to bylo prostě nová věc. Jo. Tady dlouho bylo takový to, že se tam ty věci dostávaly tak po kapkách, že jo. Byl přiložen Denike na Souček, něco,
že jo, sepsal ty svý tajemná. No, Ivan Mackerle, obrovský průkopník toho, že jo, který se vydával za Olgoj Chorchojem a za těma dle záhadama, těma tajemnýma zvířatama, lovil duchy tamhle na Rožumberku a tak. Takže a ty jeho přednášky, to si pamatuju, to byl taky fenomen, jo. Takže ono to takhle bylo, že z různých těch bodů šlo, ale bylo to takový, jako když usejpá šafránu, jo, jako koření, které jenom zbuzovalo ještě větší zájem. No. A samozřejmě potom v roce 90 najednou jako nastal boom, jo, to prostě praskly všechny zábrany, všechny cenzury a teď se překládalo všechno možný, nemožný, až se valilo se na ty lidi ze všech stran. Ovšem lidi ještě tenkrát nebyli zahlceni a hrozně to zajímalo se něco dozvědět, takže hrozně tyhle věci kupovali, že ten časopis šel jako na odbyt a je to vidět, že už potom roce, ještě to milénium, to bylo slavný 2000 a potom nějak kolem toho roku 2004, 2005 už to najednou začalo opadávat a ten časopis vlastně začal dostracena, že jo, samozřejmě začala konkurence, tady to byl jeden z prvních časopisů, že jo, pak tady vyjelo to 20. století, ale tak, nebo jak se to jmenovalo, nebo 2000, ne, magazín 2000, magazín 2000, ale ten byl víc zaměřen právě na překladové literatury a u těch našich fantastických fakt čtenáři oceňovali, že se zabýváme hlavně věcma českýma. Takže to bylo originální, že nepřekládáme, že, ale že píšeme rovnou. Takže to bylo plus. No. Dá se říct, že teda tohle byla, řekněme, šťastná doba, ale vy jste tu šťastnou dobu vlastně si, dá se říct, prodloužil. Já, co si vždycky z vašich knížek odnesu, kromě spousty informací, je jedna obrovská otázka. Já ji teď položím, neberte jako, prosím, že bych chtěl nějak jako vyzvídat, jak na to. Ale vy jste se hodně specializoval na tu dávnější historii, o které se tak jako různě dohadujeme. A teď ty neuvěřitelné legendy, historky, vyprávění. A já se nemohl ubránit, vždycky jsem si říkal, kde na to ten člověk chodí? Kde to vzal? Jaký jsou zdroje? Vlastně to je všechno tak strašně dávno. No, to je pravda, že ta historie mě vždycky bavila. Jo. Já jsem i rád jako v mládí čet historický romány a zase to má souvislosti hrady, že jo, který ovlivňovaly moje dětství. Takže dějiny a dějepis mě vždycky bavilo už jako kluka a tahlo se to dál mým životem. A samozřejmě jsem vždycky toužil psát o historii, dokonce i jsem měl touhu být archeologem nebo nějakým historikem, což se mi sice nesplnilo, ale svým způsobem vlastně taky, protože jsem do toho začal nahlížet z jiných stran. No a tenhle ten zájem o ty historii prolíná i se zájmem o takový ty pověsti, že jo, místní strašidelný pověsti. První jsou ty strašidelný, co nás chytlo, že jo, Erbenova kytice, jo, ty svatební košile u mrlci pod půlnočním měsícem a vytí psů a tohleto, tak to bavilo jako to zrušení takový. No a samozřejmě potom jako ta otázka, jestli ty věci existují, nebo jaký jsou možnosti v té historii, jak ty pověsti vznikly, jestli u nich byl nějaký spouštěcí moment, který byl skutečný, něco se přihodilo a lidi ho to pak si snažili vyložit po svým, jak tomu mohli rozumět a přádali to tou svojí fantazií. Takže tohle to mě hrozně na tom bavilo. A i ty lidové zvyky různý, že jo, ty tradice, že vlastně na takový běžný, já nevím, oslavy masopustů a májů a těchhle těch Velikonoc a těchhle svátků, co se vlastně za nima skrývá. Takže tohle všechno mě hrozně zajímalo a tak jsem o tom začal psát, že napřed články, potom jako knížky celý, těch knížek už vyšlo spoustu, že to se už blíží ke 40 pomalu, ten počet těch titulů, kdy jsem se zaměřoval na různé věci, že kromě takových těch shrnujících, tak jsem zkoumal i různý ty tajemné místa, že nebo jsem to prolínal s takovými jakoby netradičními cestopisy a kde navštěvuju různý místa,
popisuju jak faktografii, tak i právě tu mýtický pozadí té krajiny, protože tohle je hezký, to vlastně má i geolog Cílek, že jo, geolog odborník, který věří na to génia loci, že jo, že každý to místo má svůj vlastní ducha. A to tam vzniká, ta paměť té krajiny je zvláštní, protože ona je utvářená nejenom geologicky nebo erozí vodní a podobně, ale taky činností člověka. Co člověk tam, že jo, to, co je zjevný, přebudoval, udělal rybníky, cesty a města podobně, ale na druhou stranu ten člověk taky v té krajině žil, miloval, umíral, prožíval různé tragédie, vášně a to všechno, že jo, co tam nějak vypsalo a ty stopy, i když nejasný, nevíme vlastně, proč ten kámen stojí u té křižovatky, proč byl tamhle styčen kříž, někdy to víme, někdy je pamětník, někdy je záznam, ale někdy není nic a vůbec netušíme a je to jenom pověst, kde se vypráví, tam ten kamenej nízký kříž stojí, protože dva bratři se tam porvali a zabili se navzájem nebo něco takového. A tohle to je nádherný, tohle to objevovat, to mě velice baví. Takže o tom píšu. No a ty podklady člověk shledává právě, já mám nejradši takovýhle ty vyprávění, ty místní kroniky, místní písmáky, pamětníky. Potom samozřejmě jsou zdroje archivy, že jo, muzejní archivy, studovny, okresní archivy, ale ty archivy, to je hrozně suchý, že jo, mnohdy, ale člověk tam najde vždycky nějakou perlu, někdy kolem kníž se dá něco rozvinout. Pak jsou ty úžasné věci, ty staré sbírky takových těch ještě těch místních učitelů, buditelů, písmáků, kteří dělali sbírky místních pověstí. V neběj těch už to nikdo dneska nezná. Jo. A to jsou vysloveně poklady, když člověk někde třeba v knihovně najde takovouhle odrbanou brožurku a tam jsou třeba pověsti z Podbrdska. Jo. Tak to je pro mě úplně poklad. No a tohle to všechno, no pak už dneska má člověk samé možnosti ještě v další, že jo, dostane se po internetu k čemukoliv, i když člověk musí jako to brát z mnoha zdrojů, protože tam najde nějaký tvrzení a pak zjistí, že je mylný, že jo, čili nemůže na tom stavět. Ale každopádně těch možností, těch zdrojů je hodně, jo. Takže řekl bych, že potvrdíte i můj poznatek, že to zajímavé je přesně to, co se nedá najít na první stránce výsledků na Google a že to chce zvednout se od toho stolu a vyrazit do terénu nebo do archivu. Určitě vyrazit někam. Samozřejmě si shromáždit o tom hodně podkladů, protože pak se člověk na to místo dívá jinak. Jo? Protože vy můžete přijít do nějaké vesničky a řeknete, jo, hezký, je tam nějaká roubená chaloupka, mají tam nějakou kapličku a víc tam nepostřehnete v té vsi. Že jo? A dneska už ani tam nepotkáte mnohdy pamětníka, to je samozřejmě nějaká ta náplava městský lidi, to jsme se ptali nějakého člověka, kde je tady ten skamenělej slouha? On říká, cože? V tom jsem v životě neslyšel, taková luxusní velká drona, tam měl auto. Vešli jsme o barák, on to měl za plotem, jako ten kámen v životě, ale o něm neslyšel, jo. Takže to jsou tyhle paradoxy, ale najdete občas, jo, a to je že zajímavý, to říkám, to je taky nějaká ta kontinuita, nebo co to je, že se mi už často stalo, a to i jak, když jsme psali knížky třeba s paní Holečkou, že s fotografkou jsme dělali knihy, objížděli jsme to, anebo i když natáčíme pro nějaký ty magazíny záhad, tak se často stane, že přijdem na nějaké místo a nevíme, jako je tam něco divného a nevíme přesně, co to je. A najednou jde kolem nějaký děda nebo babka tam jde na houby nebo s dřívím a říká, jo, tak to je, tady jsme si hrávali jako děti, to je ten čertův kámen, to se vypráví, že on je čert, aby ho hodil tamhle na kostel. Jo, a najednou takovýhle vysvětlení přijde najednou samo, tu chvíli, to někdy až člověku jako zamrazí v zádech, jo, z toho nečekanosti. Záhada ze své podstaty není věc, kterou by člověk přišel, otevřel archiv, a zjistili, jak to bylo. To by nebyla záhada. Mnohdy odolávají, nebo v drtivé většině případů odolávají velmi urputně. Přeci jenom vám se občas, čas od času se člověku poštěstí na něco přijít. Já jsem od vás slyšel právě o vysvětlení záhady hvízdajícího hada.
Jsou ještě nějaké takové, nebo je to skutečně tak ojedinělý fenomén, že člověk, když teda se něco podaří rozlousknout, tak je to skutečně svátek? Je to tak. To, s tím zhádem to je opravdu ojedinělý, že se to povedlo jako vysvětlit opravdu, že to bude zřejmě ta užovka asklepiová neboli stromová. Ale jsou případy, kdy to tak jasný není a velmi to jaksi odolává. Ještě jedna záhada je taky krásná a přitom velmi jednoduše vysvětlitelná, a to je fenomén takzvaného karlštejnského štíra. Jo. To je hezká příhoda, protože se Balbín píše v těch svých starožitnostech o tom, že sokoly, který hnízdí na věží hradě Karlštejna, krmí mláďata nějakým záhadným tvorem, kterýmu místní lidé říkají štír, ale že to není ani ještěrka, ani ten štír s tím bodcem, ale že to má, že se to trošku podobá želvě, že to má krunýř, že to má dlouhý ocas rozbíhající se do vidlice, mnoho nožiček a mnoho očí. No a všichni říkají, no to je něco fantastického, to si vymyslel, nebo co to? Dokonce i slavný Čáka, který psal o Brdech, že jo, místní regionální autor s Příbrami, tak když píše o Karlštejně, tak to tam nechává jako takovou pikantní záhadu, doví, co ten Balbín myslel. Jo, mnozí říkají, on asi myslel ještěrku, ale ještěrka vypadá jinak. Tak my právě ještě v době fantastických fakt jsme si přesně vzali ten popis, i on tam píše, jak je ten tvor dlouhý, že jo, v těch palcích, tak jsme to převedli, jak jsme zjistili, že to bude asi takhle veliký. A teď jsme si to kreslili, ten tvar, říkali jsme, no ty vole, to je trilobit. Oni sokoly za Balbína v době baroka krmili mláďata živejma trilobitama. No to je teda úžasný, jo. No je pravda, že to je český kras, tam těch skamenělin trilobitů je plno. Ale že by se tam někde do dneška dochoval živej trilobit, to jsme měli jako neřešitelnou věc. Já jsem to někde zveřejnil jako článek. V zápětí mi nějaký pán poslal fotku tohoto živého trilobita, že ví přesně, kde žije, a ať se na něj přijdeme podívat, jak krásně plave v kaluži. A opravdu ano, a on opravdu, ten tvor existuje, přitom není napsaný, já jsem studoval seznam jaksi flóry fauny v Čechách, jakoby vydané Akademii věd. A on tam tenhle tvor nebyl. A přitom je pravda, že byl velmi vzácný, ale v dnešní době už ku podivu je docela hojný. Jmenuje se listonoch. Jsou dva druhy, listonoch jarní a listonoch letní. Je to korýš, který žije v kalužích, které se na jaře vytvoří a vydrží do léta. A on je dravec, tam se živí nějakým těmi drobnými tvory, a do toho léta, kdy ta kaluž vyschne a on zahyne, tak naklade do toho bahna vajíčka, a ty mají takovou odolnost, že vydrží klidně 20 let v bahně stvrdlí, a když tam přijde znova voda, tak oni se z toho vylihnou noví ti listonozy. A je to, dokonce teď jsem se byl podívat ve Skrejích, kde mají takový to muzeum Barande a to ty všechny skameněliny, ukázky, co tam našel, a mají tam i krásně preparovaného listonoha, mají ho tam vyfoceně, tam je napsáno, že to je nejbližší žijící příbuzný pravěkého trilobita u nás. Pak ještě existuje nějaký ten ostroper, nebo tak nějak, to je mořský tvor, ten je větší, taky vypadá jako želva, ale s takovým dvojitým ocasem a dokonce nějaký jedovatý. Tak v moři žije takový jako ještě podobný, ale mnohem větší druh, ale sladkovodní je ten listonoch. Ono jsem říkal listonoch, protože on má ze spoda takový spoustu plochých nožiček, který vypadá jako listí na stromech, jo. A takhle těma nožičkama kmitá, rychle plave, rejdí takhle v kalužích, je to. A má oči, nahoře tři oči, na tom krudýřku, jo. Takže je to opravdu bizarní tvor, existuje, ale do nedávna o něm nikdo nevěděl, jo, jako u nás. To jsou záhady, které se podařilo rozluštit. My když jsme se viděli naposledy, tak jste křtil knížku o Janu Žižkovi. Předpokládám, že člověk vašeho naturelu jednu knížku odloží a
už si bere prázdný papír. Je něco teď na spadnutí? No, na spadnutí je několik věcí, ale já o nich radši nebudu mluvit, protože ono se pak stane, že to někdo udělá dřív než já a potom jako, takže jako já radši tyhle ty věci držím, jak se říká, pod pokličkou do poslední chvíle, dokud nejsou jako hotový, takže já bych nerad předbíhal, ale co se toho Žižky týče, že jo, tak tam se zdánlivě není jako tolik záhad a přesto je, že jo, protože třeba Žižkovo mládí je zcela nedoložený a neví se, že jo, jsou různý záznamy z těch rožumberských popravčích knih, kde se píše, že jo, o výsleších těch labků a tam se objevuje jméno Žižka, že jo, my jsme to probírali, tam profesor Čornej, že jo, ten potom napsal taky svou skvělou knihu, no a my jsme udělali vlastně ten seriál, že jo, takový, který 14-dílný seriál, který měl hrozně jako dost velký ohlas, už se mnohokrát reprízoval, vlastně to bylo, my jsme s kolegou Bauerem, taky spisovatelem, který se taky zabývá rád těma záhadama, ale taky píše jako historický detektivky, jakový věci, tak tenkrát on, no, to napadlo, pojďme po stopách Jana Žižky. Uděláme, jako navštívíme všechny ty místa, podíváme se, kde jsou jaký pomníky a zkusíme jako vystopovat ten jeho život. A do toho jsme ještě vložili rekonstrukce, že jo, tady nám pomohli členové těch historických bojových spolků. No a udělali jsme vysleně amatérsky, že jo, ve třech lidech jsme udělali takovýhle seriál, ale vlastně jsme byli jediní. On někdo nic jiného takového neudělal, i když je teď těch 600 let. No a skutečně jsme objevili i pár takových všakých bizarních Žižkových pomníků, o kterých nevěděl ani pan profesor Čornej například. Říkal, no to jste mě poradili. No a je fakt, že to má zase takovou jinou polohu, že jo, trošku. Já vůbec mám rád takovou tu polohu, kterou i v jiných knihách mám, že jsem někdy jakoby variuju mezi literaturou faktu a beletrií, jo? Že tam mám třeba, jakoby začnu, jakože by to byla povídka historická a najednou z té povídky přejdu do výkladu, že jo, že řeknu, a takhle to třeba mohlo být. A teď jaká je skutečnost, že jo? Co o tom doopravdy víme. Takže tohle mám rád, tohle tu polohu, takovou mezipolohu, dá se říct. Narazili jsme na Jana Žižku. Já jsem Jana Žižku z Trocnova poměrně dost probíral s badatelem Miroslavem Houškou, který tvrdí, že Jan Žižka, že se vyučil vojenskému řemeslu pravděpodobně za stoleté války v Anglii, že má za to, že byl zavražděn nakonec. Vidí Jana Žižku jako... Nechci zkomolit jeho slova, posunout jeho význam, ale vidí Jana Žižku jako nesmírně zbožného člověka, nesmírně statečného člověka, který se postavil v době, ve které žil, těm výzvám, nebál se jít do všeho naplno. Je váš pohled podobný? Určitě, určitě. A vlastně profesor Čornej má taky podobný pohled na to. Ono jde o to, že představu, jaký byl Žižka, si můžeme teprve složit z různých svědectví. Že jo? Čili je to taková, jako, když člověk skládá nějakou mozaiku, teprve nám vyjde jakýsi výsledný obraz. A z toho ono vyplývá opravdu, že to byl člověk statečný, možná vznětlivý, nebyl to jako žádný rozšafný kliďas, ale dovedl opravdu bouchnout do toho stolu, jinak by ani tu autoritu neměl. Jo? Čili ono v něm je skutečně silné charisma, který mi dokázal ovlivňovat lidi a to zas mohl mít jen proto, že velice věřil věci, za kterou jde. Protože on v tom viděl zřejmě svoji spásu, že on věděl, že nevedl zrovna příkladný život, že páchal zločiny, že vraždil, že kradl a že ho čeká muka pekelná, když s tím něco neudělá. A najednou v tom, že se stane tou rukou boží, že tou pěstí božího boje a uvodí nějakou změnu v té společnosti, která půjde k dobru, tak viděl v tom svou spásu, že i, jo, že on je má takový poslání a jemu bude pak odpuštěno i tam nahoře, když dokáže tohle to udělat. Že bojoval nejenom za věc, ale vlastně i za sebe.
vlastně i za sebe, dá se to říct, že to mělo i tenhle ten existenciální rozměr u něj. Určitě on byl osobnost mnohem složitější, než jak se vykládá, že určitě nebyl bojovník za národní věc nebo proti Němcům, jak si to zjednodušovali, jak si obrozenci, on spíš sice byl jako, že v tom vojenském řádu říká za obranu jazyka českého, ale hlavně mu šlo o to udělat nějakou sílu, která by přivedla nového krále a která by udělala jako boží království z Čech. Ne, on neměl ambice, že by byl to on, ale doufal, že někoho, že otevře trůn třeba pro ty Poláky nebo podobně. Že jo. Tím se rozcházel v názoru s mnoha těma dalšíma odvětvím, dá se říct, s skupinama nebo sektama, sekcema těch husitů, že jo, protože ty se rozpadly na časem na mnoho skupin, který dokonce nakonec mezi sebou bojovali. Že. S plným respektem k tomu, že nechcete prozrazovat, na čem se dělá. Přeci jenom, než stihneme tady zmoknout, přeci jenom si neodpustím takové prosbu o ujištění. Jsou nějaké příběhy, které dosud neznáme, nějaké věci, na kterých pracujete, na které se můžeme těšit? No, nevím, jestli to je něco, co nikdo nezná, že to těžko něco takového najít, že by to opravdu nikdo neznal, ale spíš možná pohled nečekaného úhlu nebo překvapivé ozřejmění něčeho, co si každý myslel, že to jakoby ví o tom, zná, ale najednou ukázat, ale ono to bylo trochu jinak. Tak to k tomu směřuju. Tak to byl takový slib na závěr a já děkuji za popovídání. A já děkuji taky za příjemné odpoledne předdešťové. Tak to byl Otomar Dvořák. Nakonec jsme těsně stihli nezmoknout. Doufám, že se vám dnešní rozhovor líbil. No a těším se zas na ten další.